nebyl teda úplně poslední, ale vyhlásíme to Sobotku, časem 22.00, obsadili 16. místo a my máme pro nějakou takovou drobnou pozornost. Takže to je vaše. Takže máte dvě, každý. Dobře. Tak a teďka už jdeme na ty oficiální výsledky, takže bohužel u toho nedokončili. Studenka město, zatleskáme. Vršno, Jičina, Usoka, Paláčov, Šachovice a Kujavy. Na 18. místě se umístil Dub s časem 36,72. 17. Liboš 30,20. 16. Luzov 22 rovný. 15. Hůrka 20,94. 14. Pečkovice 20,47. 13. Trnávka 18,51. 12. Bernatice nad Odrou 17,49. 11. Nižší 16,92. 10. Tísek 16,42. 9. Jakubčovice nad Odrou 16,27. 8. Vyškovice 16,09. 7. Luboměř 16,05. Tady na to 6. místo, Prchalo 15,99. Páté místo s časem 15,96 v Lubina Věckovice. Můžu se tady dívat? Jestli je postupní domácí Janovice 15,77. Čtvrté. A jdeme na stupně vítězů. Třetí místo, časem 15,12, obsadili Závěšnice. Místo druhé s časem 15,11 Bukovice. A místo první letos opanovali a vítězem se stávají Trojanovice s časem 14,41. Takže vážení přátelé, tak to už bylo vše. Takže ještě jednou díky vám za vaši účast a pevně věřím, že se třeba příští rok opět potkáme. Přeji vám příjemnou a hlavně klidnou cestu domů a požádnímu sportu. Zdar!